Jaká byla reakce? Asi, že ne, že nepůjdu, protože už jsem tady jednou byla a nedopadlo to úplně nejlíp. A ta výzva, to pozvání se opakovalo tolikrát, že pak už jsem podlehla. A tím, že to je dvojrozhovor, tak jsem si říkala, že na to nebudu sama a jak si přemluvila jsem mého kluka, Pavla Tepfra, aby mě doprovodil a on z toho neměl vůbec žádnou radost. No, měl jsem takovou jako trému, protože už jsem jednou v televizi byl, když mě bylo 6 let, ale moc jsem si tam nezahrál a na televizi jsem zanevřel. A pak jsem si říkal, že je brácha v televizi a je mladší, no tak to snad zvládnu taky. No. Nemám představu a já myslím, že už jsem tak stará, že umím odpovídat smysluplně na kladené otázky. A navíc já vůbec nechápu, že někdo řekne, že se bojí do pořadu Jana Krause, protože ke mně se choval naprosto skvěle. A já si pamatuju takový jeden moment, že minule, když to tady skončilo, tak jsme byli tady v restauraci místní, nebo co to je, bar, nebo co to je, a on, nebo jestli to bylo předtím, nebo pozdravil se se synem a on mu řekl ahoj tatínku a dali si pusu. A to svědčí o takový něze té samotné osoby Jana Krause, že jsem přesvědčená o tom, že to je velmi jako jemný a milý člověk, takže já se těším. No já nevím, na co se mě bude ptát. No, tak, když to bude otázka nepříjemná, tak se zachovám jako politik a budu odpovědět na to chci já. A snad to nebude tak bolet. No. Na co bych se zeptal? Lindsay Krause? Proč se někdy nezastavil v té mojí hospodě? No já bych se asi zeptala Jana Krause, jestli byl opravdu takovej jako, jestli byl jako dítě opravdu takový jako v Dívce na koštěti, protože to je pro mě nejmilovanější postava z celého filmu. To je takovýho syčáka, to prostě ten je k pomilování, to je pochopitelné. Já dělám věci ze svého vlastního rozhodnutí. Nikdo mě neprosil na kolenou, nikdo mě nenutil, takže já trému nemám. Tak já uvidím, jaká bude první otázka. No. Tak pak můžu mít trému, teďka ji zatím nemám. Děkujeme. Děkujeme.